kabátec z látky prvotřídní, bohatě zlatem pošitý. A klobouk z jemné plsti, sedí jak ulitý. No. A boty z jemné kůže, v nich chodit bude potěšení. Však ještě dřív, než začneme, dovolte malé vysvětlení. Proč kloboučník nic neřekl? Ten dotaz naskýtá se. On u divadla práce je a mluví jako prase. Jak tento problém vyřešit, my společně jsme podumali a teď je na vás posoudit, zda jsme to vtipně přečurali. Bravo! Bravo, pánové, bravo! Toť dílo bezchybné, jak zdá se. Pravdu díš, je dokonalé a v celé své kráse. Je víc než dokonalé. Klobouk dolů. Klid! Je famózní. Teď pouze výraz obdivu, nemusíš být i nervózní. Šat, je to v skutku přenádherný. Jej vyzkoušen mám pokušení. Pouze se nad ním rozplývá, on přece ví, že pro něj není. Myslím, že můžeme být spokojeni, že můžeme si blahopřát. A pocit z práce prvotřídní nás zcela jistě může hřát. No, proč? Měl by nás hřát pouze pocit o něčem lepším. Možná vím. Na takhle pádný argument snad pouze ano odpovím. Jen si dejte. Počkej. A co ty? Chci ještě něco vylepšit. A pak si dáme další rundu. Až do rána budeme pít. Tak tedy až slouží. Alespoň jednou, jedinkrát, míti tak skvostný šat. Alespoň jednou, jedinkrát, jako pán vypadat. V šatu tak nádherném bych snadno úctu získal a každý tancoval by jen tak, jak já bych pískal. Na flétnu hraješ excelentně, že talent máš je znát. Však šat jenž není pro tebe, neměl bys oblékat. No, jen jsem si ho zkusit chtěl. I bez vás vím, že pro mne není. Však co nebylo, může být. Jen ten, kdo chce, svůj osud změní. No, usmířenou, přátelé. No, vlastně máš pravdu. Vždyť se tak moc nestalo. Ať slouží. Tak snadné jsem to nečekal. Je samotka druhá. Tak. Tak snadné jsem to nečekal. Jen aby to tak zůstalo. Lepší, ne? Příteli, měl jsem za to, že tohle jsme si vysvětlili. Nebo je snad tvým úmyslem, bychom se v skutku rozšílili. Jen klid! Snad jsem vás nepochopil prvé. Snad jsem vás prvé nepochopil trošičku. Přijměte moji omluvu. A k tomu malou lavičku. Pravda, člověk by měl být velkorysý, vždyť každý občas chybuje, že? No, ty jenom. Myslím, že už to neuděláš, že toho všeho lituje? Já, pravdu má. Já, převelice
lituji. Však ponejvíce pouze toho, že hlupáci nezdržují. Tak, konečně. Krejčí se jistě zbláznil, to zjevné smyslu pomatení. Co svým chováním sleduje, proto já nemám vysvětlení, ha? No, co? Příteli, ty nutíš nás se opakovat. Já invenci svou vyplýtval a nevím, jak dál verše snovat. A proto tedy slyš mou zvěst. Ještě raz šáhneš na ten kabaret, tak ti trošku rozbiju, že ti vlastní matka nepozná. To byly verše? Ne, to byla pravda. Podívejte, jak to zmarasil. Polně přeložil do češtiny, poškodil, znehodnotil. Fungl nový kabat, jak říkáme u nás. Jo, drahé, všecko, samet, to přímky, brokat. Ještě raz ty, zmetku. Zmetku? Chlapci, hlavně si nepřijete. Myslím, že na chvíli je od něj poklon. Teď v klidu může rozjímat. Možná mu dojde, že není dobré o cizí šatce zajímat. Chybí mu skromnost Pacholkovi. On v panských šatech rád by chodil. Je přece rodu prostého a pro bych se nenarodil. No i když chápu, že práce naše je v skutku hodná ocenění, a že u slabších charakterů jako např, vepř nebo by mohlo dojít k poblouznění, stačí se pouze podívat na zpět zlatého lemování, nebo zlatých knoflíků, či stužek, nebo vyšívání. Šaty tak nádherné bych nosil v skutku s hrdostí. A každý by mne obdivoval a požíval bych vážnosti. Ještě klobouk. To není úplně moje velikost. K čemu klobouk, jen zakrýval by bujnou kštici. Kdysi byla, nesmáce, jo? To je stará hra. Nechci ho nosit ten, kdo listinu má na polici. Že, pane kolego? A boty, ty jsou prvotřídní, já sám je totiž zhotovil. Doufám, brachu, že je ti jasné, že jsi hloupost nyní učinil.
Hej, dívej. Pic. Dívej, jo? Pic. Je. Ruce vzhůru, ruce. Ne, ty. On. Ruce vzhůru, ruce vzhůru. Ruce. Ho. Lehni. Lehni. Aha. Chudák dítě. Proč? Jo. No, tak počkej, dítě chudák, už brečí. To je krása. Vánoce. No. Ano. Děkuju. Hej, co? Ty super, co se... Počkej, jo? Pánové, kdo šaty sobě ponechá? Ty. Vím o někom, kdo právě tobě je zcela jistě nenechá. Myslím, že jsme se unáhlili, že jsme to trošku přehnali, vždyť jsou to přece pouze šaty, tak proč bychom se hádali? A má pravdu.
K čemu hádky? No, Jen čas bychom svůj marnili. přesně. A proto tedy navrhuji, abychom spor náš nyní skončili. Já. Povídáš končit spor, já souhlasím. Počkej. Já něco chtěl. Ale... Nefátěj. Kamínek nebo já nevím co. Já nic nevidím. Já jsem říkal, že tam mám kamínek. No, Dobře. Přátelé, je celý oběd, dívej. už jsme to vyřešili. Já si jenom půjčím takové, možná to znáte z domova, není to možná úplně domové, ale znáte asi, že? Já se omlouvám, to jsou totiž ručně šité boty. To jsou boty od Teska. Nesmějte se, já jsem neříkal Teska. Já jsem říkal od Teska. Giacomo Tesco byl jeden z nejlepších ševců středověké Itálie. Takový Stradivari mezi ševci. Jenom pro fančmeky, kteří se vyznají v historii. A já si hned vzpomenu, kde jsme to, já už vím. Ty jsi mě pěkně naštval. Aha. Díky moc. Počkej. Dobře, já vím. Já žiju. Já žiju. To jsou jenom lžíčky, ne? Ty jsi byl tak. Tak to je jasné, že ty jsi... On si na každém představení myslí, že jsme ho zabili. To jsou lžíčky. Kde bych sehal pro takového vola? Uklid to a běž mi do očí. Jo. My to s Richardem tady nějak doimprovizujeme. Ano, tak něco je. decentního, něco a la Shakespeare, jako být či nebýt. Tak být! Počkej! Ale proč být na sebe jako psi? Jsme přece staří přátelé. Připijme sobě na zdraví. Tak já výjimečně normálně nepiju, ale Připijme sobě na zdraví. on taky výjimečně normálně nepiju. Připijme sobě na zdraví Na zdraví, ať kouří. a netvařme se kysele. Ojeje. Aha, je. Karta zdá se obrátila se. Teď asi navrh já mám. A aby to tak zůstalo, měl bych zde zůstat asi sám. Tak dost. Chcete se zabít? Což neslyšíš, co povídám? Já nedělám si legraci. Kvůli těm 2 tadyhle jsem musel kus náš přerušit. A hlavně kvůli nim jsem musel slib svůj porušit. Slíbil jsem totiž, že nepromluvím. Však, jak jste sami viděli, kdybych byl nyní nezasáhl, byli by oba pánu. A proč? Proč to všechno? Jen kvůli šatům? Vždyť je to absurdní. Vždyť je to k smíchu. Ačkoliv při pohledu na strůj ten já cítím jistou pýchu. Od práce skutku řemesla. To dílo přímo mistrovské. V něm procházet se po ulici je pokušení obrovské. Vidíte? Vidíte tu změnu? Teď každému je jasné, že nejsem z nemanic. Teď každému je jasné, že teď jsem mnohem víc. Víte ho, Zmetka, jak se rozpovídal.
A věcí pár si přivlastnil. Zdá se, že jsem vás nepochopil. Tak teď už jsem vás nepochopil vůbec. Tak jak chcete? Svůj širák odhazují v dál. Sirmani! Co blbneš? Do toho marazu tady? Kvůli Allah mě? to jde rozumět, třeba na tohle lepo. Opatrně, opatrně. A plášť, jež mne halí zvolna z poušti. Tak! No to halí. No. Tak jak chcete? Aby se ti líbilo zmetku. Snadno. Aha. Ke kabátu a klobouku. Takže takhle vy, jo? Dobrá, tak nejsme žádná prasata. Doma komora. Moment, tak to já taky. Dobře. Chápu, proč se o nás říká, že jsme krajrazovití. Dobře. Tak docení se všeho dobrého, chlapci. Jak chcete? Myslím, že u konce je naše hádka. Není s kým přijít se. Byl jsem sám. Není s kým přijít se. Byl jsem sám. Teď patřím k lepší společnosti. To, co jsem chtěl, teď mám. Co je? A nyní uděláme tlustou čáru, nebo snad někdo něco namítá? Vždyť, když se kráčí nahoru, se ztrátami se počítá. Až kdysi kdo z moudrých řekl, že je to pravda od věka, já dovolím si pochybovat, že šaty dělají člověka. Za pozornost děkuje divadlo Bezstrechy Ostrava, díky moc. Díky. A nikam nechoďte,